Takže dobrý den z videa Hajdencák. Ano, počkejte. Tohle je můj skin, víte, že mě ještě neznáte. Hajdencák zrovna začalo. Jsme Lína. Ano, kde se můžeme schovat? Hlína, kde by to mohlo? Kde by jsme se mohli schovat? Ano, tady je hnedka Lína, jestli nás někdo najde, tak jsme určitá. Takže utíkáme a schováme se. Ale pozor, jestli nás někdo chytí. Ano. Ano, a vidíme, že zdráme. Utíká. Schováme se sem. Pozor, už se na nás. Pozor. Že nás jde, vidíte, Seekera. Bulior. Ano, už jde do mě, už poslednička a stal jsem se Seekerem. Sorry, pardon, protože jsem musel trochu, kamarád se ptá můj kanál. Kdybyste chtěli vidět můj kanál už víte. Takže jdeme dál, podíváme se, co tady je za Seekery, nebo Hydry, to je úplně jedno. Když já jsem Seeker, vidíte, co dostane tady Seeker. Diamantové orange nebyly, ale bacha. Pardon, zapomněl jsem vám říct, že vždycky, když vám to napíše do chatu, kdybyste chtěli IP serveru, tak napište mi komentář pod videjko a já vám dám klidně i to, já vám dám IPčko, jestli chcete. A teďka už se musíme na Minecraft. Takže co to může být za borce? Bacha. Kdo to může být? Může to být i kdokoliv. Wow. Barák, ale v tom je jenom písek. Asi teď najdeme. Písku asi nikdo není, ale pozor, vypadá to no tohle hajde, ale není to. Kaktus píchá, víte to. Víte Minecraftu. Ano, a vyhráli jsme. Seekři vyhráli jsme. Ano, vidíme, že jsme vyhráli. Kubíček tady stojí a píše asi. Ano, vidíme tady, že je tady různý Bullplay, Buliork, Kubíček. I Kubíček se tu objevil. Všichni, co tu jsou, tak se tu objevili. Ano, počkej, pardon, že jsem vás trochu, ale musel jsem, počkejte, zapomněl jsem napsat pohočovin. Ano, ničit nemůžem. A zatím se podíváme, jak můžou vypadat hydry. Hydr může být sklo, dřevo, kámen, obsidian, kaktus, trávník anebo diamant blok. Diamant blok je asi nejhůř schovávači, co se může schovávat někde v trávě, protože to je nejhorší, protože diamant blok na žádném mapě neuvidíte